Axiom Tech působí v oblasti průmyslových IT technologií déle než 25 let. Pokud bychom se měli zaškatulkovat, tak s počtem 80 zaměstnanců patříme rozhodně mezi ty velké firmy, které dodávají PLM systémy. 25 let je dlouhá historie. Myslím si, že historie firmy většinou zajímá spíš jenom zaměstnance, kteří tady tohle historii prošli. A pro zákazníka důležitá moc není. Proto když vyjednáváme o naší nabídce na spolupráci, tak naším CVčkem je spíše stabilita firmy a úspěšnost po celou dobu naší historie. Reference na naše zákazníky je to, čím můžeme vlastně toho zákazníka oslovit a vysvětlit mu, co od nás může získat. Naši zákazníci jsou vesměs renomované firmy s velkými nároky na kvalitu dodávky. Snažíme se být technologicky empatičtí, aby jsme pochopili potřeby zákazníka a tady to pochopení potřeb považujeme za klíčový faktor pro naši úspěšnost. Pokud jsme schopni zákazníkovi nabídnout dobré řešení, tak naše řešení stavíme na portfoliu produktů Siemens PLM Software. Tuhletu oblast si dovoluji tvrdit, že známe velice dobře, protože jsme Gold Smart partnerem. Naše veškeré aktivity byly vždycky založeny na velmi dobrých technických znalostech, které si jednak budujeme v naší firmě, u našich specialistů, získáváme od zákazníků a získáváme samozřejmě i od dodavatelů produktů, s kterými poskytujeme služby. Asi bylo štěstí, že jsme na počátku byli všichni technici a ta naše vize, jak budovat firmu, jak pracovat s lidmi, jak pracovat se zákazníky, byla vždycky postavena na technických znalostech a technických přístupech. Během existence naší firmy jsme ve službách rostli od základních produktů poskytovaných do strojírenských firem až po komplexní portfolio, které v současné době zahrnuje jak technickou přípravu výroby ve strojírenství, správu dat, až po činnosti ve výrobě, jako je plánování výroby, programování robotů a simulace automatických linek. Tento rozvoj služeb kopíroval vývoj rozvoje digitalizace, tak jak ji známe v dnešním pojetí pod pojmy Industry 4.0 nebo digitální továrna 2. Čerpáme samozřejmě i ze zkušeností u našich zákazníků, to bych řekl, že i největší zdroj a největší inspirace jsou jejich potřeby. Vždy jsme se snažili, aby naše firma vypadala jako opravdová strojírenská firma. Pomáhá nám to v porozumění problémům našich zákazníků a zároveň tímto způsobem chceme růst. To se nám vyplatilo v době krize, kdy v roce 2009 jsme započali i vlastní vývoj zařízení, které je nyní úspěšně prodáváno dceřinou firmou. Orientovali jsme se na oblast udržitelné energetiky, vyvinuli jsme vlastní peletizační linku a nyní vývoj pokračuje ve vývoji tepelných zařízení na zpracování alternativních paliv a zpracování odpadů. Ve firmě doceňujeme i dobrého vztahu k našim zaměstnancům. Vlastně my stavíme na jejich technické erudici, na jejich věrnosti, na jejich přátelském přístupu, na jejich zodpovědnosti. To jinak ani v těchto činnostech nelze.